Baníkovský trenér Pavel Hapal po druhé utrpěl porážku na hřišti týmu z Velké trojky. Znovu to bylo 1-3. V Plzni jste hráli mnohem aktivněji. Dnes jste naopak Slávii dlouho udrželi. Dají se ta utkání nějak srovnat? Nedají, protože Slávie podle mě v první půli dominovala, byla lepší na míči, my jsme se nemohli dostat do hry, hodně jsme kazili, ale zápas jsme potom zdramatizovali, po té obdržené brance dali jsme gol ze standardky a škoda jenom toho druhého gólu, myslím, že jinak by ten zápas se mohl lámat později. V začátku druhého poločasu přišlo mi, že vám to trochu nefungovalo v komunikaci. Byl problém třeba v tom, že Slávie vystřídala a dala tam Tiehyho, který možná se pohyboval trochu jinak než Hromada? Já si nemyslím, já si spíš myslím, že jsme spíš, jak říkám, ve hře jsme nebyli aktivní, ne, hodně jsme kazili, nebyli jsme hodně na míči a dostávali jsme se pod velký tlak, ale nicméně si myslím, že z toho zápasu při takové větší kvalitě se mohlo vytěžit víc. V prvním poločase jste si nepomohli přihrávkami na Ladislava Almášiho. Něco neudržel, ale něco ho úplně míjelo, tak kdo v tom byl namočený víc? No říkám, byli jsme nepřesní, něco nám mohl udržet, ale na druhou stranu měl to velice těžký na tom hrotu, ale jestli si vzpomínám, nebo myslím, že jsme měli my první 100% šanci, když jsme šli sami na bránu, bohužel jsme ji neproměnili, to byla velká škoda v prvním poločase. Zápas možná rozhodl kontroverzní moment před tím gólem na 2-1, jak jste ho viděl vy od vás z lavičky? Jak jste řekl, kontroverzní, ale na to už jsem poslední dobou zvyklý. Děkuju. Prosím.